Turnajem starších žáků začal letošní ročník Dobijáš Cupu. Spolu s pořádajícím Rožnovem na třídenní akci startovalo 13 házenkářských týmů z České republiky a Slovenska. Domácí Rožnov skončil ve své skupině na druhém místě, když prohrál pouze se slovenskou Bojnicí. Postoupil do jedné ze dvou semifinálových skupin složených z 8 nejlepších celků. V ní v tomto duelu narazil na další družstvo ze sousedního Slovenska Tatran Stupavu. Domácí v šedých dresech od začátku jen dotahovali náskok soupeře. Poločas prohráli 5-10, celé utkání nakonec poměrně vysoko o 11 branek 10-21. Více se jim dařilo v následujícím utkání s Libercem. Přestože v půli zápasu Liberec vedl, dokázali skóre otočit a vyhráli 13-10. Postoupili mezi 6 nejlepších a v boji o 5. místo porazili Újezd u Brna těsně 14-13. Pořádající Rožnov si tak napravil reputaci z loňského ročníku, kdy skončil mezi 4 nejhoršími celky poháru. Letos navíc získal i individuální ocenění, když nejlepším brankářem turnaje byl vyhlášen Stanislav Kretek. Vítězným týmem Dobijáš Cupu 2019 starších žáků se staly Lovosice, které ve finále porazili Koupele Bojnice. Třetí skončil po výhře nad Stupavou Frýdek Místek.